Pojď honem, ty furt zdržuješ. Jsou mi 4 roky, mám krátké nohy. A hlavně můj mozek ještě nedokáže myslet tak dopředu jako ten tvůj a předvídat důsledky. To, jak víme z vývojové psychologie, začíná přicházet až mezi 5. a 8. rokem věku. No ale tak teď ti to říkám, že potřebujeme spěchat. Tak dělej, jsi však zpomalený film. No, možná by pomohlo, kdybys mě místo zahambování vysvětlila, proč si mám pospíšit. Byla bych pak mnohem víc ochotná spolupracovat. Když ve mně takhle vytváříš stres, vypíná se mi neokortex a zapíná se mi mód útok nebo útěk. To je pak pro mě těžký nějak přemýšlet o tom, proč po mně chceš to, co po mně chceš. To hlavní je totiž pro mě náš vztah. Já tě nakonec poslechnu, i když na mě budeš tvrdá, budeš mě zahambovat, trestat nebo strašit. Ale bude to ze strachu, protože nechci přijít o tvoji náklonnost. Ale pro můj duševní a emocionální vývoj to bude mít úplně jiný následky, než kdybys mi vysvětlovala, proč po mně chceš to, co po mně chceš. I když tomu ještě nemusím rozumět, ale vnímám pak, že ti záleží na mě a na našem vztahu. No jo, máš pravdu. Já jsem ve stresu, že přijdem pozdě, že oni tam na nás čekají. Oni se mi hlavou, co si asi o mě pomyslej. A přitom jsem úplně zapomněla myslet na to, co si o mě pomyslíš ty. A přitom je to mnohem důležitější. Díky, mami. Nemáš třeba pocit, že tohle tvoje, co si o mě kdo pomyslí, pramení taky z tvýho dětství? No, když to říkáš, tak vlastně jo. Moje máma se ke mně chovala přesně, jako jsem se teď chovala k tobě já. To je skvělý, že jsi to uvědomila. A víš, jak by to šlo dělat jinak? Zkusím to. Tak nejdřív si asi uvědomím a klidně ti to i řeknu, že cítím v těle tenzi a stres a že to pochází z dětství. Že to, co si o mě pomyslí jiní lidi, mě už neohrožuje tak jako kdysi. Že když budeme mít zpoždění, bude to sice blbý vůči těm lidem, kteří nás očekávají, ale já se jim upřímně omluvím a vím, že tvoje duševní a emocionální zdraví je pro mě priorita. Dobrý. Tím učíš sebe, ale i mě, koukat do sebe a chápat svoje emoce a pohnutky. A ačkoliv to vypadá neintuitivně, učíš mě i empatii a úctě k ostatním. Rozhodně to nepovede k tomu, že bych byla sobecká a nezajímalo by mě, jak se někdo cítí nebo že na mě čeká. Naopak, bude mě to zajímat upřímně, ne ze strachu. Super. No a pak ti řeknu, že oni tam na nás čekají a že jsem se s nima domluvila na konkrétní čas a že já taky nemám ráda, když musím na někoho čekat. Bezva. Akorát teda do těch mých 5 až 8 let je docela naivní očekávat, že budu v tomhle jednat podle tvých představ. Jasný. No a tak příště se začneme připravovat dřív, abych měla víc času nestresovat a víc s tebou komunikovat. To je skvělý nápad, mami.